kde dneska otevřu extrémně drahé dárky a potom se mi povedou fakt super trady. Sleduj a uč se. Nejprve se asi vrhneme k těm samotným dárkům, protože už se nemůžu dočkat. Jak jsem v minulém videu říkal, tak jich tady mám teda 7 a já jsem zvědavý, co tam padne. Mám tam samozřejmě malou šanci na huge peta, nevím, jestli mi tam padne, ale už jsem tak šťastný z toho, že mám tolik těch dárků. Vyhodím to semka. Bum, nic. To jsou ty party axoloty. To samozřejmě potom prodáme v trading plaze, protože na co by mi byly, že jo? Zbývá ještě 4. Pomodlete se za mě v kostele a já to jdu znova rozjet. Ať tam padne něco lepšího. Omen. Další party axolot. Tak jo, chci něco jiného. Jaká je šance vlastně na tady tohle trapáka? Ty, to je úplně nejslabší retoš. 80% na party axolota, to nechci. Zase mám vůbec laky rozjetý. Nevím, jestli to na to funguje, ale zkusím to. Nemám rozjetý laky, že jo? Tak já to tady celý nahážu takhle. Bum. Teďka prostě otevřu všechny dva. Jde mi otevřít jenom jeden, pojď mi, ať tam padne. Yes, golden party excellent, paráda, toho ještě nemám, super. Zase klasický, ale mám tady teda novýho. Mám tady golden party excellent, ale tenhle asi jako lepší, ne? Ty bude 60% silnější a tohle je 50% silnější, tak tohle je lepší, ok? Zkusím si to připnout, co mi to hodí. Otevřel jsem teda 7 těchto giftů, které jsou teda dost cený, mají cenu 1 bilion. A po příštím updateu jich budu mít minimálně 15 a ne 7, protože jsem přišel na to, jak to hacknout. Ještě bych se podíval na dárečky, protože někdo mě tam hodil teda docela dobrou věcičku. Tady, děkuju samozřejmě všem, děkuju, ale kde je ten týpek? 16 kvadrilionů, zase budu mít silnějšího, ale říká Dangle, si můžu prosím toto exkluziv popket. Ok, já to samozřejmě beru, ahoj Dangle, si to máš free, ok, vezmeme i tohle, posílám ti jedno popket, tak máš to tam, bráško. A teďka se jdeme teda podívat na ten daycare, protože jsem si tam házel pety, to už jsem se samozřejmě vyzvednul, ale přišel jsem na další heko, jak se to teda dá občurnout. Normálně si tady můžete házet 10 petů, ale já z toho udělám 20 a to takhle. Naházím tam prostě tady bum. Máme tady 10 petů, hážu to tam, ale já to ještě teda občurnu a to tak, že půjdu do hardcoreu a v hardcoreu si to hodím taky. Parádička, a teďka si tam normálně hážu další ty pety. Jinak už jsem to otestoval, získal jsem teda free gemy a hlavně jsem taky dostal nějaký vylepšení, triple coiny, dokonce nějaký super lucky, je to parádička. Takže teďka tady v hardcoreu si můžete naházet další petíky. Teďka bych ještě chtěl splnit nějaký achievementy. Počkej, cože? Stačí, když budu mít faily. 5x, když hodím faily, tak za to budu mít toto. Ha! Tady prostě to musím jenom vyfailovat a budu za to mít gemy, tak já tam hodím nějaký slabochy, ne? Fail, dobrý, máme první fail, ještě 3 faily. Dobrý, další fail. Ha! Dále, pojď mi. Další failos, výborně. A počkej, bráško, další failos. Tohle jsme teda už asi zvládli, tenhle achievement. Máme další fail, co samozřejmě teďka nepotřebuju. Zjíč 500 dárků, to tady zvládám pořád, ale já bych chtěl něco tady s tou mašinou. Tady můžu dokonce získat 20 slotů, když se mi úspěšně podaří. Kolik toho potřebuju? Jenom jedno, když úspěšně na 13% udělám zlatý, jo. Ty krávo, to nevím, jestli se mi podaří, ale zkusíme to. Cože? Na první pokus, ty vole! Tak to jo, tak to jo, tak to jo, takhle to má vypadat. Tím pádem jsem si teda otevřel dalších 20 slotů. Počkej, toho asi musí být víc, tak jdeme ještě dál teda. Další, mám to, plus 20 slotů, ha, mně se to dvakrát podařilo. Ježišmarja, já jsem laker. Počkej, tady mi to ukazuje ještě jedno, ještě máme nějaký achievement, tak to uděláme ještě jednou. Já jsem měl dvakrát prostě za sebou úspěšný a máme další teda. Splnili jsme další achievement, tady to máme ještě z Rainbow Machine, ok, to bych taky mohl splnit, ne? Já si musím totiž rozšířit strašně ten inventář, protože se chci teda dostat do top 20. Tak, tady máme Rainbow Machine a zkusíme to teda tady. Yes! Úspěšný! Máme to úspěšný! OK, paráda! Wait. Proč se mi to nezapsalo? Proč se mi to nezapsalo? Já potřebuji legendárního. Já jsem retard. A první legendárka mrtvá. Mám to! Úspěšný! Což je ještě 3? Zase fail. Yes, máme dalšího! Plus 20 slotů! Yes, takže další! Splnili jsme další achievement, paráda! Já ty dva ještě udělám, protože jako chci se ještě víc rozšířit a hlavně dostáváte i gemy, což je paráda. Paráda, dobrý, a zbývá nám poslední. Yes, máme to! Paráda! Ha! Tak jo, já si myslím, že můžeme jít tradit. Boom, jdeme do trading plaza a tam ještě bych mohl povydělávat pár gemíků. Mám tady hnedka obchod vepředu, paráda, připnu to.
to zlatej samozřejmě, aby se to ke mně hodilo. Já bych chtěl určitě pro tyhle party dogy. Party dog má value 130, ale ne, nemáme tu konkurenci, to není dobrý. On to má za 120, tak já to dám za 115, ne? Tím pádem tady zničím tuhle konkurenci týpka, protože to budou samozřejmě lidi kupovat. A možná bych tam mohl ještě přidat nějakého toho huge peta, třeba tady toho neonovýho. Kolik má vlastně teďka cenu huge neon? Huge neon je 45 bilionů. Já to dám prostě za 45 bilionů. Když to někdo koupí, tak jo, a když ne, tak smůla. Před 19 minutami, aby mi to tady teda sypete, vy šílenci, korgy, choose dangles. Všichni mi to tady dáváte zdarma, díky všem moc, tady free paráda. Huge party axolot. Huge party axolot 135 bilionů. Co kdybych ti dal tohle a tohle? Prosím, je to takhle, protože 135 party axolot, já bych to jako takhle bral. Moje cena je 100 gemů a on má nějakých 135. Já mu se to dám ještě tady huge hellroka. Já jsem zničil konkurenci, ten typek to normálně vzdal, protože by to nechtěl prodat za 115. Já bych tam mohl hodit ale ty party axoloty ještě za 240 třeba. Tak jo, mám tady ještě otevřený obchod a zkusím tady teda ještě naházet ty party axoloty. Za 140 gemíku se to docela dobře prodává. Ještě tady hodím nejprve tohle, 140 milionů. A pak tu mám asi milion těchto party dogů, který dáme třeba za 100, teda těch 15, dáme to za 110. Uvidíme, kdo to koupí. Všichni se tady úplně nahrnuli, uvidíme, jestli někdo bude chtít tradovat. Huge Capit Corgi Golden, to je krávo, kolik to má teďka vůbec value? Já mu tady nabízím neonovýho a on Golden Huge Capit Corgiho. Já vím, tohle má 45, tohle asi 60 bilionů. Přihodím mu k tomu ještě 5 bilionů. Nabízím mu celkově 50 bilionů, on je cca 60, tohle musí být. Teďka jsem týpkovi ještě napsal, že je cena tohle Golden Capit Corgiho dost klesá, takže ať si to rozmyslí. 12 bilionů tady za mýho huge, co se zbláznil, to má cenu 45, kámo. Wednesday, tady je Wednesday, hoho. OK, nabízí mi tady neon kety. Jako ty se mi hodí samozřejmě do té mašiny, ale OK, já jí za to nabídnu 8,5 bilionů, vidíme, co na to řekne. Nabízí mi tady huge mozaik Corgiho, dost zajímavá nabídka. 45 bilionů value, OK, dáme huge neon cat, uvidíme, jestli to vezme. OK, týpek mi to fakt dává, no, takže dobrý, ready, huge mozaik Corgi, jdeme na to. Dávám ready. Plus jednu exkluzivku chce. OK. Dáme mu tady klidně dva party dogy. Takhle. OK, bere to. Paráda. Máme to. Yes, ho. Zbavil jsem se sice svý neon cat, kterou jsem měl extrémně rád, ale představuji vám tady nový huge mozaik cat, který je momentálně můj nejsilnější huge. OK, let's go. Huge hack cat za 30 bilionů. Ta má cenu 30 bilionů. Tyjo, huge jolly pingvin. OK. Má docela dobrý pety. Ten má cenu 30 bilionů. Co mu za to dáme? Třeba knife cat. Knife cat má cenu 55 bilionů. Oh, on dává ready. OK, já to beru. Já tenhle trade beru. Budu mít dva huge. Dáme to. Dej mi tenhle trade. Mně se líbí ty pingviny, takže já to klidně vezmu. On mi tu znova nabízí huge neon cat. Já mu dám tohle a ještě mu za to dám 10 bilionů. 9. Co vy na to? Pane, 30 bilionů plus 9 bilionů a budu mít zpátky svůj huge neon cat, jo. OK, on to bere. Ty vole, paráda, ha, takže mám zpátky neonovou kočku, ty krásu, hrozně jsem se zlepšil s těma tradama, takže tyhle trady se mi parádně povedly, mám zase 5 hujů, jsem úplně spokojený. Teďka ještě si samozřejmě vyzvednu svoje dárečky, wow, sice tam není huge, ale paráda, hnedka tam znova hodím svoje pety, můžete si získat tady to huge mimo peta, exkluzivního, po něm teďka jdu a samozřejmě proto to taky házím do hardcoreu, let's go, vomrkneme to tady, tak prosím, to byla paráda. Taky nic nemáme.